Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, který je Pán pánů a Král králů, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré dopoledne, vítám vás na mši svaté, poslední neděle liturgického roku, která, jak víte, je zasvěcena oslavě Krista jako krále. Nejdřív technické informace ohledně hudby, která zazní při dnešní mši svaté, abyste věděli, na co se můžete těšit. Bude to mše svatá, bude to mše z dílny Miloše Boka, slavného Miloše Boka, zpívá Mifun Praha a Nativity Děčín, na varhany bude hrát Miloš Bok a všechno to řídí Jiří Polívka. Misa Brevis a další díla Miloše Boka. A ten Mifun Praha je dětský sbor. Takže na tohle se dneska můžete těšit a kéž to přispěje také ke kráse liturgie a k setkání s Bohem. Kristus jako král, to byl výkřik křesťanů, kteří byli popravováni za doby mexického pronásledování ve 20. letech 20. století. Předtím, než byli zastřeleni, tak vykřikovali, ať žije Kristus král. Víra v Krista krále, která je osvobozovala od toho, aby byli závislí na světské moci a na jiných králech a jiných vládcích. Litujme teď svých hříchů a uvědomme si, že jsme sloužili všude okolo, místo toho, abychom patřili do sféry vlivu našeho krále, ve kterého jsme uvěřili. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám naše hříchy a doveď nás do života věčného.
Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi dal svému milovanému synu všechnu moc na nebi i na zemi, aby byl králem všeho tvého horstva. Dej, ať celý svět vysvobozený Kristem z otroctví hříchů poznává tvou slávu, věrně ti slouží a ustavičně tě chválí. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Daniela. Díval jsem se v nočním vidění a hle, s nebeskými oblaky přicházel někdo jako syn člověka. Došel až k starci velikého věku, přivedli ho k němu. Byla mu dána moc, sláva a království. A sloužili mu všechny národy, kmeny i jazyky. Jeho moc je moc věčná, ta nikdy nepřestane. Jeho království nebude zničeno. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Ježíš Kristus je svědek hodný víry, prvorozený z mrtvých a vládce nad pozemskými krály. Tomu, který nás miluje, který nás svou krví zbavil hříchů a udělal z nás královský národ a kněze Boha svého Otce, tomu buď sláva a vláda na věčné časy. Amen. Hle, přichází v oblacích. Každé oko ho uvidí, i ti, kdo ho probodli, a budou pro něj naříkat všechna pokolení na zemi. Ano, amen. Já jsem Alfa i Omega, pravý Pán Bůh, který je, který byl a který přijde, vševládný. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého Evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Pilát se zeptal Ježíše, ty jsi židovský král? Ježíš odpověděl, říkáš to sám ze sebe, anebo ti to řekli o mně jiný. Pilát odpověděl, co pak jsem já žid? Tvůj národ, to je velikněší, mi tě vydali. Čeho ses dopustil? Ježíš na to řekl, moje království není z tohoto světa. Kdyby moje království bylo z tohoto světa, moji služebníci by přeci bojovali, aby nebyl vydán Židům. Ne, moje království není odtud. Pilát se ho zeptal, ty jsi tedy přece král? Ježíš odpověděl, ano, já jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen.
Někdy před 14 dny, nebo kdy to bylo, mnozí z vás jste tam byli na kafi pomši, byla přednáška tady patera Antonyho, který četl evangelium o Nigérii. A při té přednášce se tam promítaly také fotky a byly tam i fotky z jeho života. A jedna ta fotka byla z oslav jeho tatínka, kde tam všichni byli v takovém dlouhém modrém rouchu, zlatě vyšívaném. A pater Antony říkal, a toto roucho mohou nosit jenom členové královské rodiny. A pokračoval dál. A my jsme vyskočili a říkali jsme, Antony, ty jsi z královské rodiny? A Antony řekl, samozřejmě, a pokračoval dál. Králové bez království jsou vždycky trošku fascinující, protože mnozí mají za to, že si v sobě nesou nějakou královskou důstojnost, která se teď nemůže projevit, ale je tam. A když se vám třeba stane, že na pouti v teple, čirou náhodou si tam sednete proti knížeti Lobkovicovi z Křimic, který tam také přijede a jíte tam s ním klobásu, tak máte intenzivní pocit, že zrovna před panem knížetem byste se neměli pokecat hořčicí, ne? Že by se to moc nehodilo. Asi znáte román Marka Twaina, Princ a chuďas. Scéna z toho románu je naprosto klasická, jako v pohádce. Princ si tam vymění s chudákem shodou okolností šaty a protože jsou si velmi podobní, tak ten příběh se potom odehrává tak, samozřejmě, jak by každý předpokládal, že chudák je tam potom pokládán za prince a princ je tam pokládán za žebráka. Tomu románu samozřejmě rozumíme tehdy, když nějak v sobě máme zakódováno, že žebrák se nestává princem tím, že si oblékne krásné šaty a princ se nestává žebrákem tím, že si obleče roztrhané šaty. Že tím zkrátka a dobře nestrácí svou důstojnost těmi šaty. No a teď první myšlenka, že se nás to týká všech. A že bychom měli vzít vážně první list Petrův, druhá kapitola, kde se o vás, co jste tady v lavicích, a o nás, co jsme tady v presbytáři, píše, vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid patřící Bohu jako vlastnictví. Kdysi jste vůbec nebyli jeho lid, teď však jste lid Boží. Takže pokud je řeč o těch skrytých králích, na které by to člověk na první pohled neřekl, protože jsou oblečeni do hadrů, nebo protože to právo Československé republiky a České republiky neuznává, takže je to jako náš případ, že ti králové, kterým náleží královská důstojnost, ale toho času jsou bez královských poct, tak to jste vy všichni. Při křtu, když jsme byli pomazáváni křižmem na hlavě, tak nám bylo řečeno, že jsme pomazáni na kněze, proroky a krále. A že máme královskou důstojnost. A pokud máme pocit, že bychom se měli chovat slušně při jezení klobásy před knížetem Lobkovicem, kníže, já mluvím o Jaroslavovi, s tím jsem tam jedl klobásu. Tak pokud máme pocit, že bychom se tam měli chovat slušně před knížetem Lobkovicem, když s ním jím klobásu u jednoho stolu, tak bychom měli mít stejné ohledy ke komukoliv z nás tohoto kostela a především k sobě samým. Především k sobě samým. Protože vznešenost zavazuje. Vaše vznešenost zavazuje. Pojďme k evangeliu, kde se tam Ježíš objeví před Pilátem. Příběh s paší. Pilát se ho zeptá, jestli je král, protože to má být jeho obvinění, že si hraje na krále a přitom není. A Ježíš mu tam odpoví, že ano, já jsem král. A přitom je tam před člověkem Pilát, který je spoutaný, který je vydaný do jeho rukou, je mu vydaný na milost a nemilost, může o něm rozhodnout jakkoliv,
když ho nechá popravit, tak bude popraven, když ho propustí, bude propuštěn, který očekává jeho rozsudek, kterého brzy nechá zbičovat jako před tím nejubožejším chudákem. A on řekne v téhle chvíli, že je král. První myšlenka, která nás asi napadne, je, že budeme pokračovat v tom, co jsme si uvědomili doteď. Že Ježíš má královskou důstojnost, ačkoliv je ten princ toho Twainova románu oblečený do hadru. Jsme čtenáři toho románu a víme, že se tady někde stal omyl. Ježíš jako král se nějak dostal do hadru chudáka a teď je souzen jako zločinec, i když všichni ví, že má královskou důstojnost. A potom člověka napadne, že to možná ani omyl není. A že podobně jako si Karel IV. Nechal tenkrát ve 14. století vyrobit svatováclavské korunovační klenoty, aby jimi byl korunován a po něm všichni čeští králové, takže i korunovační klenoty pro Ježíše Krista, pro krále Ježíše jsou vyrobeny a přichystány a že je to ta trnová koruna, kterou má být korunován. A že je to ta rákosová hůl, kterou má dostat jako své královské žezlo od vojáků. A že je to ten rudý plášť, do kterého ho zahalili vojáci, aby byla větší legrace, až se mu budou vysmívat. A že je to trůn jeho kříže, který je pro něj přichystán. A že to není omylem, ale že tohle jsou opravdu jeho korunovační klenoty a že to, co si vypovídá o tom, jaký je král a v čem spočívá jeho vláda. Všechno je připraveno, i trnová koruna, i rákosová hůl, i trůn kříže a korunovat se může začít. Tak ať začne. A Ježíš jako tento král nevládne tím, že by si člověka podmanil, jak to dělají ostatní králové, ale vládne tím, že si získá jeho srdce. A lidé mu nebudou patřit proto, že by byli osilněni jeho mocí, tak jak je to u ostatních králů, ale budou mu patřit proto, že budou osilněni jeho pokorou. A lidé ho nebudou následovat proto, že by je k tomu donutila jeho moc, ale budou ho následovat proto, že je k tomu donutí jeho láska. A že tohle znamená to, že Ježíš je korunován na krále trnovou korunou a usedne na trůn kříže. Možná znáte od Dostojevského, dokonce i z Ruska může přijít něco dobrého, od Dostojevského román Bratři Karamazovi, kde jako vsuvka do toho románu je vloženo vyprávění o velkém inkvizitorovi, které tam vypráví jeden z bratří Karamazovů, Ivan Aljošovi. A asi to znáte, Ježíš se objeví tady znovu v 16. století, je zatčen velkým inkvizitorem, přichází tam za ním do vězení a vede tam celou noc svůj monolog, ten inkvizitor vůči Ježíši. A v tom svém monologu mu vyčítá, že svým učením lidi přecenil. A že to udělal špatně, protože to přehnal. Že si myslel, že člověk je lepší, než ve skutečnosti je. Protože to celé postavil na tom, že ho lidé budou následovat, protože je chytne za srdce jeho láska. Ale my, Ježíši, jsme poznali, že ty jsi to přehnal a proto jsme opravili tvé dílo, a konečně jsme to udělali tak, aby to bylo pro člověka adekvátní. A nabídli jsme lidem, že když za námi půjdou, tak dostanou chléb, moc a zázrak. Na lásku nepůjdou, ale na tohle ano. Naštěstí jsme tady my, kteří jsme opravili tvé dílo. Na nás teď záleží, jestli měl velký inkvizitor pravdu nebo ne. Jestli nám bude stačit Ježíšova trnová koruna, Ježíšovo rákosové žezlo a Ježíšův trůn kříže. A jestliže se necháme přemoci jeho pokorou a láskou, aniž bychom museli být donuceni jeho mocí.
Modlame se, aby Bůh přijal oběť své církve. Thank you.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři beránkovi. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Thank you.
Modleme se. Bože, ty nás sytíš chlebem života a voláš nás, abychom věrně sloužili Kristu, králi nebe i země. Pomáhej nám, ať v této službě vytrváme až do konce, abychom mohli spolu s ním věčně žít v nebeském království. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Tak moc děkujeme za liturgickou hudbu Miloši Bokovi a sborům Nativity a Mifun. Děkujeme. Tak nejdřív ze všeho bych rád jménem celé farnosti popřál tady jeho královské výsosti pateru Antonimu, který měl narozeniny, a k tomu už je tady Jana Tenglerová, aby to udělala za mě i za farnost. Milý otče Antony, chtěla bych vám nejdřív poděkovat za celou naši diecézi, že jste se rozhodl pro službu tady u nás, v České republice, v naší plzeňské diecézi. A zároveň samozřejmě moc děkuji za službu, kterou tady konáte u nás ve farnosti. Ještě podotknu, já jsem měla přát anglicky, ale to by nedopadlo moc dobře. Jo. Takže v rámci výuky češtiny bude celé přání v češtině, co jste pochopili. Takže mnoho božího požehnání a opravdu vám z celého srdce děkujeme. Prý je tam něco praktického, abyste zvládl první českou zimu. Všechno nejlepší. Požehnaný týden přeju. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Dobrotivý Bůh, ať vám žehná, ať vám dá moudrost, abyste poznávali, co je vám ke spáse. Ať rozmnožuje vaši víru a dá vám vytrvalost v dobrém. Ať vás všechny vede k sobě cestou pokoje a lásky. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.